já jsem Pixie, dobrý večer. Ty budeš následovat mé instrukce. Ty budeš následovat mé instrukce, které ti říkám. Ano? Výborně, výborně. Takže, co to je? Co jsou tady tyhle věci? Co to je? Co to je? Kaštany, správně, kaštany. Který je větší a který je menší? Ukaž prstem, který je větší, který je menší. Tenhle je větší, tenhle je menší, správně. Teď nastav ruku, nastav ruku, nastav dlaň, pravou ruku, tvou pravou ruku, takhle. A položím ti tam kaštán, tak. Položím ti tam kaštán a chvíli ho takhle drž, ano. Chvíli takhle drž ten kaštán, výborně, tak. Teďka nastav tvou levou ruku, tvou levou ruku, tvou levou ruku, tak. A já ti spočítám prsty. 1, 2, 3, 4, 5. Pěkné, pěkné, držíš kaštán, drž kaštán, výborně. Drž kaštán a mezi tím. Nakreslím na čelo hvězdičku, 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 tak, hvězdičku, vybarv, výborně, tak, držíš kaštan, výborně, a já si ten kaštan vezmu zpátky, nastav dlaň, tak, výborně, a vezmu si ho zpátky, díky. Teď nastav druhou, tvou levou ruku, nastav tvou levou, levou ruku, výborně, a já ti tam položím kaštan, tak. A procít tu váhu, jak tě táhne ten kaštan, cítíš to, cítíš to? Tam sedí. V otevřené dlaní, výborně. Mezitím nebude vadit, když si poslechnu tvé srdíčko. To standardní procedura. Nádech. Výdech. Nádech. Výdech. Nádech. Výdech. Výborně. Myslím, že potřebuješ hluboký nádech. Takže hluboký nádech. A výdech. Pryč, výborně. Co ten kaštán, co ten kaštán, vezmu si ho zpátky, jaká nastav? Tak, vezmu si ho zpátky, díky. Tohle, víš co, tohle? Tohle je speciální ADHD, antistresová pomůcka, se můžu zamačkávat bublinky. Řekni mi, jaké barvy tady vidíš, jaké barvy? Jaké barvy tady jsou? Červená, oranžová, žlutá, zelená, modrá, fialová. Správně. Kolik puntíků je v modré řadě? Kolik puntíků je v modré řadě? 1, 2, 3, 4, 5. Správně. Kolik puntíků je v červené řadě? Ukaž na červenou řadu. Kolik je tam puntíků? 1, 2, 3. Správně. Kolik puntíků je ve žluté řadě? Ve žluté. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6. Správně. Kolik puntíků je tady celkem? Kolik puntíků je tady celkem? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, tak, výborně. Jaká je tedy z toho tvé nejoblíbenější barva? Ukaž, jaká je tvé nejoblíbenější barva. Ukaž. Aha, výborně. Vyjmenuji 5 seriálů, které jsi viděl, viděla. 5 seriálů. Takže 1, 2, 3, 4 a poslední. Může to být klidně i film, pokud neznáš nebo neviděl z tolik seriálů. 5. Správně. Teď mi řekni aspoň 3 věci, kterých se tvoje tělo dotýká. To znamená, může to být zem, může to být přikrývka, může to být oblečení, pyžamo. Čeho teďka se tvoje tělo dotýká? 3 věci. Takže jedna věc. Klidně improvizuj, pokud ti nic nenapadá, nebo tak. Druhá věc. Čeho se dotýkáš? A třetí věc. Čeho se dotýkáš? Správně, správně. Výborně, výborně. Tak. Už to tohle? Co tohle? Tohle je ovládání na světlo. Víš, kde jsou tu čudlíky? Čudlíky? Kde je velké sluníčko? Správně, tady dole. Kde je malé sluníčko? Nahoře. Kam ukazuje tahle šipka? Doleva. Kam ukazuje tahle šipka? Doprava. Správně. Tak. Teďka si tipni, jestli ti řeknu, že máš otočit hlavu doprava nebo doleva. Řekni doprava nebo doleva. Rozhodni se za 3, 2, 1. Teď. A já říkám otoč hlavu doleva. Doleva. Do tvého leva. Byl to správný směr?
tvůj tip. Výborně. A teď na druhou stranu hlavu. Výborně, výborně. Teď podívej nahoru. Podívej se dolů. Podívej se nahoru. Podívej se dolů. A teď zakruž. A hlavou. Může to být klidně malý, malý kroužek nosem. Může to být větší kroužek. Jak jenom libo. Tak. Víte tohle? Tohle je krytka na kameru. Tohle je krytka na kameru. Ahoj. Tma. A světlo. Tma. A světlo. Tak. Teď zavři oči. Aspoň na 5 sekund. Na 5 sekund zavři oči. Teď zavři oči. 1, 2, 3, 4, 5. Otevři oči. Ahoj. Ahoj. Tady jsem. Tady jsem. Tak. Teďka potom budu chtít, aby si vzala tuhle krytku. A aspoň 5krát zmáčkni tady tohle. Takže teďka to vám do ruky a zmáčkni to. Aspoň 5krát. 1, 2, 3, 4, 5. Výborně, vezmu si to zpátky. Děti. Teďka ti dám tady tenhle náramek. Dám ti tady tenhle antistresový náramek. Takže natáhni levou ruku. Levou ruku, výborně. Tak, zapneme do kolečka. Provlečem, drží. Ještě jednou. Tady, tak, drží. A máš náramek tady, na levé ruce. Tak. A kdyby se cítila ve stresu, tak můžeš lupkat s těma bublinkama, jako byly tady tyhle. Výborně. Tak to bychom měli. Teďka bych se tuška. Tak tohle tuška. Teďka se dívej na tuhle tušku, dívej se na hrot. Na hrot téhle tušky, tady hrot. Dívej se na hrot téhle tušky. Se na do téhle tušky. Výborně. A teď se dívej na tělo té tušky. Na střed té tušky. Ne na hrud, ale na střed té tušky. Na střed té tušky. Jde blíž, jde dál. Jde blíž, jde dál. Tak, výborně. Dívej se na střed té tušky. Tak. A teď ta tuška tady bude kroužit. A sleduj můj prst. Halo, halo, tady. Tady, sleduj můj prst, tenhle prst. Tuška se bude hýbat, ale sleduj můj prst. Co ten prst teďka kreslí? Je to kruh, správně. Co teďka kreslí můj prst? Je to čtverec, správně. Hej, dávej pozor. Tak, teďka dívej se na tuhle ruku. Trošku ignoruj, to bude tady tak v pozadí. Co teďka kreslí můj prst? Byl to trojúhelník, správně. Tak. Teďka tě poprosím, vem znova tady tuhle krytku od foťáku a dej si na hlavu. Vem tu krytku a dej si na hlavu. Sem. Tak. A teď musíš držovat chvilku rovnováhu, aby vyrovnaná. Aha, výborně. Tak jo, a mezi tím, co budeš vyrovnaná, dotknu se tě tohle tuškou na obličej a ty ukáž, kde jsem se tě dotkla. Ukáž na to místo. Že tady? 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 Teď mi řekni poslední písmeno abecedy. Tady? Ukáž na to místo. Tady? Ukáž na to místo. Tady, ukáž na to místo. Tady, ukáž na to místo. Tady, ukáž na to místo. Teď mi řekni třetí písmeno abecedy. Je to C. Správně. Tak, teďka máš krytku na hlavě, takže vem tu krytku a položí tady na stolik přede mnou. Takže, vem tu krytku a tady na stolik přede mnou. Výborně. Natáhni obě dlaně před sebe. Ať je vidím. A já ti se podívám na čáry, jaké máš na ruku. Takže tady bude jedna čára. Tady od palcové strany. Tady další čára. Vidím, že budeš mít dlouhý život. Ale tady čáry života. Správně, tady bude čára. Dobře. Tak. Teďka
si zakryj rukama obličej, takhle. Zakryj si rukama obličej, jak to děláme, zakryj si rukama obličej, nebo zavři oči, pokud ti to nepříjemné, ale teďka se nedívej. Zavři oči, nebo si zakryj rukama obličej. A já ti pošeptám, nebo udělám zvuk do jednoho z pravého nebo z levého ucha, do jednoho z uší, a ty mi řekneš, jestli to byla pravá nebo levá strana, ano? Takže zakryj si rukama obličej, nebo zavři oči, je to jedno. Tak, a teďka do kterého ucha teďka šeptám, mluvím, do kterého ucha? Je to pravé ucho. A teď do kterého ucha, na které straně slyšíš? Je to levé ucho. A teďka finger flutter a můj hlas přichází za správně, je to z pravého ucha. Teďka slyšíš finger flutter nebo ťapání o nechty z ruky rukou z pravého ucha a můj hlas z levého ucha. Je trochu matoucí, možná trochu. Teďka správně slyšíš můj hlas z pravého ucha, z pravé strany a ťukání slyšíš z opačné strany, z levé strany. Tak, výborně. Můžeš si odkryt rukama obličej, můžeš se na mě znovu podívat, jestli chceš. Teďka se společně třikrát nadechneme a potom půjdeme spát. Takže jenom tak uvolňovací nádech, výdech, tak, aby jsme byli ready. A teďka hluboký nádech. Do bránice, úplně dolů, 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 až to kyčlí. Ramena můžu jít nahoru. A výdech, ramena dolů, úplně všechno pryč, břicho úplně. Co nejvíc splácnout. Tak a teďka hluboký nádech. Nádech. A teď výdech. Výborně, výborně. A do třetice všeho dobrého, poslední. Hluboký nádech, největší za celý den. Zmáčkni pěsti, všechno, zadní každý sval, kost a výdech. Tak, hluboký výdech, výborně, výborně. Teď napočítám od 10 do 1 a až budu u 1, tak ty půjdeš spát a usneš. Ano, jsme domluveni, máme deal. Potřel jsem se na to rukou. Fajn, takže 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.